Byla jednou jedna modrá karkulka a ta hrozně milovala Albert, protože tam mají slevy. Chodila tam každý den. Měla domácího mazlíka, králíka jménem Gluglu. Jednou se rozhodla, že půjde navštívit babičku do domova důchodců. Cestou po cestě šla s Gluglem do Alberta pro nějaké křupky a krabicové čučo. Potkala svou sestřenici červenou karkulku a říká: Víš, že tě někdo chce zbít? A jakmile odešla, zmlátil jí bezdomovec. Vlastně to nebyl bezdomovec, ale cenové komando. Spletli si ji s cenou. Naší karkulky si ale nevšimli, protože ceny nejsou modré. Pak šla s křupkami a vínem k babičce. Babička radostí zavískla, protože viděla svou vnučku. Nebyla tam však ani 5 minut a sestra hned přišla, že jedou na výlet. Zrovna měli na oběd kuře a babička začala kopat, že nikam nepojede. Nakonec se ale nechala přemluvit. A tak se Karkulka a Gluglu vrátili domů. Gluglu byl přežraný ze všeho toho jídla od babičky a vypadal jako koule. A tak se Karkulka rozhodla dát Gluglu do fitness centra, aby schudnul. A pak šli spát. Ráno se Karkulka probudila brzy a hned poslala babičce dopis s křupkami z Albertu. Babička byla křupkami nadšená, protože ví, že na ní Karkulka nezapomněla. A protože Karkulka ví, že je má babička hrozně ráda, posílala jich víc. A jak jí posílala pořád křupky, byl hotel plný křupek. Najednou se vrátil Gluglu domů a byl celý ze svalů. A vypadal jako nějaký boxer. A dokonce zmlátil i psa, který byl větší než on. A pak šli spát. Další den se babička vrátila z výletu a dovezla zpátky všechny ty nedojedené křupky a nevěděla, co s nimi. A pak Karkulku něco napadlo. Zašla na internet a objednala celý kamion křupek. Pak pozvala všechny děcka z ulice k ní domů. Za chvíli dorazil kamion a křupky jim vysypal do okna a zahájili křupkovou bitvu. Bitva trvala 3 dny. Chodíš do pily? A pak si všichni šli lehnout a šli spát.